Čau, já jsem Nelevity, toto věda a dneska je to speciální video. Tohle točím den předtím, než máme natáčet. My jsme s Ondrou řekli, že si vánoční dárky budeme dávat i tady v Minecraftu. A já jsem už nějakou dobu měla vizi v hlavě, co bych mu tak mohla dát. Jakože normálně jako dáreček takový, ale mělo to být prvně ve formě trolu. A tak jsem si říkala, že mu dám takový dáreček, ale bude to takový jako vtipnější. No. Jakože, jo. V jeho díle jsem viděla, že mluvil o tom, že by si chtěl ochočit nějaké kočky. A tak jsem si řekla, že bych mu mohla dát kočky. Ale nedám mu je jenom tak. Nějak mu je prostě schovám. Takže jdeme na to. Ale pro ně musíme nějaké jako najít místo. Kam dát ty kočky, pak pro kočky, ty jsou někde tam ve vedlejších vesnicích, takže jo. Sever je zhruba tady, no. Takhle rovně. Že kdyby šel na sever. Oj, sorry, pardon. My jsme si sem dali fly, protože jsme něco potřebovali udělat. Kdyby šel takhle na sever, vidíš celou pravdu. A to zní dobře. Zapíšu s mimochodem. Vydej se na sever. Kde najdeš malou chajdu. Tak. Bych to chodil udělala někde tady, na tom ostrůvku třeba, jo. Úplně klasickou nějakou basic chajdičku. A úplně nejvíc za půl hodiny máme sraz, ano, a jdeme kupovat Andru dárek. Could be. Tak. Aha, ten krafťák jsem tam nechala. Když se vždycky nosím krafťák, víte? Pro mě dobrý. Jak jsem to... Tak tady jdu zpátky domů. Takže kouzlo střihu a la... Čus! Okej, jsme u Ondrového domu. Ale já netuším, kam mu to sem dát. Říkám, že tady už si udělal něco. Potřebuji najít cedulku, nemá, nebo dřevo. Cedulky. Děkuji, pak si můžeš jít zpátky. A koukám, že tohle bychom možná mohli potřebovat. Já mu tady dám nějaký bod, který sem nesedí. Dám mu ho sem. A napíšu mu tu. Na jich by měl být tudy. Ok, a když půjdem chvilku takhle. Tak mu to dáme někde sem, ne? Jo, jo. Myslím si, že když neotevře dveře, tak odsud nic neuteče. A jakož on ty dveře je schopný otevřít a ty kočky mu zdrhnou, tak mu tam udělám už nějaký speciální vstup. Já si myslím, že good. Jestli tu označím kaktusem. Teď jdu do té vesnice najít nějaké ty kočky. Thank you.
Okej. Okay. Já už tady mám 10 koček, už jsem přivedla. Napsala jsem už, že ať se dává bacha, ať mu neuteču, že mu klidně pomůže přenosit. Bylo to hodně náročné. Svině. Jich tam 10 přesně. Ale teď já se nespočítám. Tak to nechám, ať to pozná. Já už mu tam dovrátit tu postel. A končím. Tomu vrátím, to je aha. That's all. Já myslím, mám počet ten kompas. No, teď přichystám dárek hlavně. Ještě. Mám 8 ryb, protože jsem už dvě vyplítala na jednu kočku. Teďka jdu nachystat dárek. I think that's good. No, ty to uděláš nějak hezky. Good. Tak já jedu. Čus! OK, čau, já jsem z dnešního videjka. A tam můžete vidět něco, co nevidíte. A se můžete předpokládat, že... Počkat, tam to vychází potom. Takže tady toto video navazuje na naše video z Minecraftu minulé, kde jsme si předali dárky pod naším vánočním stromačem, který se skrývá za tím pískem. A tak, tady toto video je příprava toho dárku. Jak můžete vidět, tak věc, která je tady nejvíc. Písek. Ano, ale písek asi dávat nebudem. Ano, je to tady hay bale, který... Proč budu dávat Nelly? Protože jak víte, tak ona tam má stáje, že? A tam právě využívá ten hay bale a stěžovala se mi, že ten hay bale tam právě, že schází. Tak jsem si řekl, že OK, udělám tady menší farmu a hay bale ti dám. Takže tak. Teďka to jenom někde najít a... No ne, stěžit to. Takhle, stěžit. Stěžit to musíme. Takže tak. Mám jich tady 33 teďka u sebe. Vítů, což ovšem neznamená ještě vůbec prakticky nic. Já je tu teďka jenom zasadím, ať vám pak na oživu, protože hlavní mou obživou je chleba. Jak můžete vidět, tak i ten dochází, takže... Možná nebudu mít za chvíli. A tady se mi vypekly irony, které budu taky používat dneska. S tím, že si půjčím tady emeraldy a lapizy, redstony. Diamant tu asi nemám co, ne, ale mám tu white wool, což by mělo být i tady. Ano. Tam si tu půjčím nějaký barvičky, jestli tu mám. Já už to vymyslel. Tady dám bílou. Já musím najít modrý barvivo, což udělám z lapisu jednoduše. A teďka ta pravá zábava. Lips, it tasted like
go to bed in my arms. You're safe and sound, without a threat. And I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? Tak, myslím si, že se jako dáreček hotov. Ohodnoťte dáreček do komentářů číslem od 1 do 10. Děkuji. Ok, já teďka nějak nápadně myslím domů. Jako jinak cílem toho mého dárku je Nelly potěšit a zároveň jí pomoct. Když tam toho zrovna není moc, co jí jako pomoct, co tam je. Tam akorát ty hej Bailey. A tím to asi tak jako hasne dle mýho, ale to už. Vánoce jsou prostě tak všechno možný nejlepší na světě. A to zní, jako by to říkal tříleté děcko. Takže vám děkuji za sledování. A pokud se vám toto video líbilo, můžete dát like. Udělat mají odběr. Blížíme se ke stovce. Mrk, mrk. Ano. Tak nějaké svý komentář, zapomeňte mi ohodnotit, jak se mi podařil ten dáreček. Tak, nezapomeňte mi napsat, jak se vám vyhodnotí můj dáreček. 1 až 10. Čekám. Bude srdíčko. Taky můžete jít na náš Discord, Instagram. Taková ta klasika, kterou znáte z každého videa. Mějte se krásně a čus. Come on.